Stojíme před objektem, který jsme vyčlenili pro COVID-19 pozitivní lidi bez přístřeší, popřípadě ty, kteří budou v karanténě. Domnívám se, že ten objekt splňuje podmínky, které byly stanoveny. Mají tady v podstatě všechno k tomu, co potřebují. Pouze předpokládáme, že objekt po platnosti vládního opatření a karanténního opatření převezmeme v takovém stavu, v jakém jej nyní odevzdáváme. My jsme ten objekt kompletně vyklidili a navezli jsme sem lehátka, spacáky, deky, vybavení a jednáme o tom, že ta lékařská pomoc by měla být od mediků lékařské fakulty. Domluva je taková, že samozřejmě budou vybaveni tím nejlepším, co máme k dispozici, abychom je ochránili. Budou v doprovodu městských strážníků, takže věřím tomu, že i o tyto lidi, o lidi zranitelné, o lidi bez domova se dokážeme postarat.